právě byl dostih číslo 2, cena rybí. Odstartován. Zatím všichni bez chyby. Pouze kouká a trochu doláhala. Do čela dostihu přichází Lutovos. Je Rotting Star s jeho Kotáskem, vedle něj se usadil Kartuš s Jaromírem Tihelkou, za nimi na Koletla Brůž, vedle ní Kopka, Menboj a Koleletu, Kuláš Labruž. Koni jsou na protilehlé rovince, Menboj právě cválá a cválá tam také Koletla Brůž, která se propadla až na konec dostihu. Naopak z posledního místa se dopředu posunul Koláš Labruž, ovšem na špici stále ve vedení už je Koka. Kartuš, který hlava už se zdá zrychlují. Tempo zatím akceptuje ze zbytku pole pouze Koka. Na konci dostihu všichni tři koně, a to Koletla Brůž, Kuláš Labruž a na čele dostihu stále souboj mezi Lusovos a Kartušem. Koně už vybíhají z oblouku před cílovou rovinou do roviny. Zdá se, že Koka tam cválá, má značné problémy, jezdec se jí snaží zrovnat. Luso, a právě byla dostihovou komisí Koka diskvalifikována. Našele dostihu. Pan Luso!